Dobrý den, milí diváci. Jako každý čtvrtek i dnes jsme pro vás připravili premiéru magazínu Regiony. David Herka a Jitka Pešková jsou nejlepšími sportovci okresu Hodonín. Jejich slavnostní vyhlášení viděli návštěvníci kulturně sportovního centra Želva v Dubňanech. Desítky hodnotných sportovních výkonů museli srovnávat organizátoři letošního ročníku ankety sportovec okresu Hodonín. O postech nejvyšších ale nebylo pochyb. V mužích vyhrál mistr republiky v bike trialu David Herka. Ženám dominovala juniorská mistryně světa ve střelbě Jitka Pešková. Trénuju zhruba třikrát týdně. Trénuju v Hodoníně, ale hlavně v Brně, protože vlastně střílím za Kometu Brno. A potom samozřejmě ten doplňující trénink, což je nějaký běh, posilovna, hlavně teda v zimě. Pešková zaznamenala fantastickou sezónu. Kromě juniorského světového titulu v Peru ovládla republikový šampionát ve skýtu. Navrch přidala bronz mistrovství Evropy. Mistra republiky Davida Herku potěšilo hlavně druhé místo v evropském poháru. Za minulý rok se mi podařilo získat titul mistra České republiky. Dále pak páté místo na mistrovství světa celkové, což mě dost zklamalo minulý rok, a na Evropě to bylo čtvrté místo a na evropském poháru to bylo právě druhé místo, které mě docela potěšilo. Výborné výsledky v loňském roce staví Peškovou do role jedné z velkých favoritek ve střelbě i v letošní sezóně. Jejím snem je probojovat se do olympijské sestavy české reprezentace. Na letošní rok bychom se hlavně chtěli zaměřit na tu ženskou kategorii, jelikož příští rok bych se chtěla snažit bojovat o olympijské místo. Takže bude to nějaký Kazachstán, možná nějaká Čína a taky mistrovství světa ve Španělsku nebo mistrovství Evropy v Maďarsku. David Herka si žádné výkonnostní cíle neklade. Startovat chce na co největším počtu závodů, včetně mistrovství světa a Evropy, která uvidí diváci ve Španělsku. Letos jsem si řekl, že nebudu mít žádné cíle, žádné priority, ale budu se snažit prostě zajet kudlu na veškerých závodách, prostě, které půjdou. V kategorii kolektivů dominovaly stolní tenistky SKST Mart Hodonín. Za akci roku vyhlásili pořadatelé 10. ročník motocyklového kyjovského okruhu. Hvězdou hodonínského deníku se stala házenkářka HC Veselí nad Moravou Jana Šustková, která naskočila do interligy žen už v 15 letech. V kategorii krajánků ocenila Česká unie sportu oštěpaře Vítězslava Veselého, fotbalistu Davida Helíska a hokejistu Michala Kempného. Český zahrádkářský svaz Traplice zorganizoval výstavu vín. V sobotu 8. března mohli návštěvníci koštu ochutnat téměř 500 vzorků. Kdy přesně se nedílnou součástí společenského dění v Traplicích na Uherskohradišťku staly výstavy vín, dnes už nikdo neřekne. Jisté ale je, že od 60. let se košty organizují pravidelně. V současné době se jejich vysokou úroveň snaží udržovat Český zahrádkářský svaz Traplice. Zatím poslední výstava se uskutečnila v sobotu 8. března v tělocvičně základní školy. Letos mohli milovníci vína koštovat 475 vzorků. Tak asi dvě třetiny jsou bílých a ta třetina červených. To, co se tady v okolí hodně pěstuje, že Ulanda bílá, Riesling rýnský, z červených je to Vavřinec, Frankovka, Zweigl, takže tradiční odrůdy, Miller, Thurgau a podobně. Několik vzorků nicméně připutovalo až ze Slovenska. Máme družbu s Němčiňany, to je obec na Slovensku u Nitry, a s něma si vyměňujeme každoročně tak kolem těch 40-50 vzorků. Takže tady máme vína i z toho Slovenska a některé i z jihu, ale v menší míře. Téměř 500 vzorků se hodnotilo začátkem března ve 12 komisích. Degustátoři se zaměřovali na čistotu vína, jeho barvu, vůni a chuť podle plnosti a obsahu alkoholu i kyselin. U nás jako šampiona celkové výstavy nehodnotíme. Hodnotíme vždycky nejlepší vína v odrůdách a už tradičně jako z místních vinařů jistý pan Byčan má kvalitní vína, Kolaříkovi dělají velmi pěkné vína a semo tamo se prosadí někdo jiný. No. Místní vináři opravdu nesklamali. Nejharmoničtější rulanské bílé měl Jiří Kolařík z Traplic. Hodnotitelům ale chutnal i Šoustkův Riesling rýnský z Polešovic. V červených vínech zabodoval Vojtěch Luža z Velehradu s Frankovkou a výbornou loňskou sklizeň měli Josef a Petr Byčanovi. Bez pozornosti pak nezůstaly ani slovenské vzorky. Vysoké hodnocení získalo svatovavřinecké, které přivezl Petr Kéry z Němčiňan.
Nestává se často, aby spisovatel působící v našem regionu získal celostátní ocenění. Podařilo se to Vladimíře Klimecké z Vacenovic. Jejíž román Druhý život Mariny G. dostal cenu knižního klubu. Literární cenu knižního klubu uděluje nakladatelství, které zároveň garantuje vydání vítězného díla. Jejím prvním laureátem se v roce 1996 stal autor Maxipsa Fíka Rudolf Čechura a ani další vítězové určitě nezapadli. Často bodovali třeba i v nejprestižnější literární soutěži Magnesia Litera. V posledním 18. ročníku vybrali porotci román Vladimíry Klimecké z Vacenovic s názvem Druhý život Mariny G. Jeho děj se neodehrává na Slovácku, nýbrž na Valašsku. O svém díle autorka nedávno diskutovala se čtenáři Veselské knihovny. Tak já jsem rodačka z Valašska, já vlastně pocházím z Horní Bečvy, takže já jsem psala o svém rodném kraji a vlastně o vzpomínkách z dětství a na svou rodinu, dá se říct, jako mě byl modelem některé postavy. Sága zahrnuje dějinné období 120 let, od roku 1890 až po rok 2010. Děj vypravují čtyři hlavní ženské hrdinky, Marina, Růža, Josefka a Fanny, kolem kterých procházejí české dějiny. V centru pozornosti ale nejsou historické události, nýbrž osudy žen. Všechny měly vzor, vlastně, nebo jsou to literární postavy samozřejmě, ale nějakou předlohou těch literárních postav byly skutečné postavy z mé rodiny. Byly to moje babička, matka, teta a vlastně v současnosti ta poslední postava je taková namíchaná, jako, aby to byla současná žena. Román si zájemci můžou přečíst a před několika dny si ho mohli i poslechnout. Český rozhlas stanice Vltava ho totiž uvedli jako četbu na pokračování v atraktivním a tradičním čase od 6:30 večer. Samozřejmě pan režisér mě zkontaktoval, říkal, že budou dělat výcus, budou to připravovat do vysílání, takže to není celá kniha a potom jsem dostala na CDčkách vlastně výsledek, takže je to hodně poskracované, je to aj trošku pozměněné. Jako musela jsem se smířit s některýma úpravama, které třeba, jako třeba u té Fanny se mi zdaly až dost radikální, ale myslím si, že to nestratilo, nějaké tu výpověď to nestratilo. Vladimíra Klimecká doposud publikovala hlavně povídky a v 90. letech napsala román Poturčenec. Druhý život Mariny G. je pochopitelně jejím největším úspěchem. Porota ho vybrala mezi stovkou přihlášených rukopisů všech literárních žánrů. O uplynulém víkendu se sešli zástupci fotbalových oddílů, hrajících soutěže okresního fotbalového svazu Uherské Hradiště na pracovním aktivu. Jeho součástí bylo i vyhodnocení nejlepších střelců okresních soutěží. Panský dvůr v Kunovicích byl místem setkání zástupců fotbalových oddílů okresu Uherské Hradiště. Ještě před zahájením pracovního aktivu předali zástupci redakce Dobrý den s kurýrem ocenění nejlepším střelcům podzimní části fotbalových soutěží. V žákovské kategorii zvítězil Denis Chovanec z Nivnice, který dokázal na podzim nastřílet soupeřům 25 branek. V kategorii dorostenecké si pro křišťálovou kopačku nejlepšího střelce přišel Jan Šipka ze Slavoje Jarošov. Ten si na podzim připsal celkem 21 úspěšných zásahů. Tak já jsem hlavně za to rád, protože s mým spoluhráčem Markem Spocta a s Palem jsme nastřelili stejně branek. Já jsem měl vlastně nějaký ten zápas o dva zápasy míň, ale tak my se určitě o to pak podělíme a v další sezóně se to vystřídá. Jan Šipka, i když svou postavou se neřadí mezi nejvyšší, se dokázal na podzim v utkání s Popovicemi prosadit celkem 4x, když všechny své branky dal hlavou. Svou přednost však vidí především ve své pravačce. Tak já určitě nohou, protože ty dispozice pro tu hlavičku, já mým 170 cm, to tam moc nenastřílím, ale občas se taky podaří. Šipka se stal nejlepším dorosteneckým kanonýrem okresu navzdory tomu, že s fotbalem začal teprve před necelým rokem. Já jsem byl vlastně před rokem a půl asi na operaci se srdcem, takže jsem rád, že aspoň na takovéto úrovni teďka můžu hrát, uvidíme, co bude dál, vlastně nastupuji teďka už i za muže, uvidíme. Nejlepším kanonýrem okresních soutěží mezi muži se stal Michal Zámečník z Polešovic se 22 brankami. Na podzim dokázal v jednom utkání proti celku Nivnice vsítit rekordních 7 gólů. Po vyhlášení nejlepších okresních střelců pokračoval pracovní aktiv zástupců fotbalových oddílů. Ti se seznámili s novým složením komise rozhodčích a s hospodařením okresního fotbalového svazu. Na přetřes přišla práce s mládeží nebo návrh nového disciplinárního řádu. Magazín Regiony je pro dnešek u konce, ten další pro vás budeme mít zase za týden. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.